Fotbal Praha. Podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Ahoj, ahoj Davide. No, ahoj. Já tady mám Davida Březinu, obránce druholegové Viktorie Žižkov, mládežnického reprezentanta bývalého jedno z největších talentů z ročníku 97 a asi je tě trošku naštvu i čerstvě rozvedeného e, fotbalistu, který už tohle všechno stihnul. Na rovinu. Možná ten začátek, ty jsi zmizel vlastně v podstatě ze sestavy Viktorky Žižkové ve druhé lize z na den, začal se objevovat v přeboru za Bčko, tak to se stalo? No, tak byly tam nějaký, nějaký neschody, který o, si myslím, nebo mělo by to asi zůstat uh, tak nějak mezi, mezi zavřený, nebo za zavřenýma dveřma, ale je to určitě, jako pro mě to nebylo nic, nic příjemného, kdy vlastně jsem byl odříznutý bez nějakého úplně důvodu, který by dával logiku, takže je to, je to určitě špatný období, ale zase věřím, že mě to nějakým stylem posílí do budoucna. Takže ty jsi šel na trénink, na zápas, druhý den si přišel a všechno bylo jinak, nebo jako kde se stal nějaký zlom? No, v podstatě tam měli asi nějaký, plán toho, že, že, mě, budou, že mě budou chtít asi, asi prodat nebo tak, že se mnou nebudou chtít počítat a tak. A nakonec, nakonec tím, že to neklaplo, nebo že jsme se nějakým stylem nedohodli, nebo nenašli nějaké asi řešení, tak uh, v podstatě de facto to fakt bylo ze dne na den, kdy uh, jsem bylo mi umožněno vlastně furt trénovat s Ačkem, ale nebylo mi umožněno hrát za A tým a bylo na mě, jestli budu chtít se nějakým stylem udržovat za Bčko nebo ne, no. takže od té doby vlastně, když jsem tomu úplně nevěřil, že bych si nebyl nějak úplně vědom, že bych propad v nějakých zápasech, tak uh, jediný, co mi zbývalo, prostě to kousnout do toho, do toho prosince a postupně hledat nějaký řešení. A mu ti třeba něco trenér jako výkonnostně nebo něco v tomhle směru? Trenér byl naopak uh, ve stejné pozici jako já, že tomu asi taky jako nějak nechápal, mluvili jsme spolu a, a říkám, bylo to, bylo to, tak zvláštní, že když vlastně za váma jako nějakým stylem jako realizák stojí, ve směs i jako kluci z kabiny to nějak moc uh, nechápali a, jsme prostě malí páni asi proti těm velkým. No. Chápu. A tréninky, jaký to byl? jak jsi tam cítil, protože si nemohl být nominovaný na zápasy, teda ten tě nemohl nominovat, i když chtěl, což je takový paradox, tak jak jsi cítil na tom tréninku? No, tak bylo to jedno z asi z nejtěžších jako věcí, které jsem se musel trošku v hlavě na to nastavit, protože nejsem úplně typ, který má rád jako přetvařování, ale nechtěl jsem to nějakým stylem přenášet na kluky, takže tréninky probíhaly tak, že jsem se kolikrát, jsem si s trenérem bavil, že jsem se tam přemlouval jako jít, že to bylo fakt psychicky náročné jako na hlavu a šel jsem s tím, že odjedu si to svoje, že když to neodjedu na 100%, tak budu škodit akorát jenom sobě a dopadlo to tak, jak to dopadlo, jako no, myslím si, že uh, i trenér byl vlastně spokojený s tím přístupem a klukům si myslím, že jsem nějakým stylem předával jako i pozitivní energii, když to může znít trošku divně. No. Že když se prohrál, tak si u toho jako nebyl, že se byl hlavou dole. Snažil jsem se, snažil jsem se být jakoby pozitivní, když samozřejmě jsem jim chtěl pomoct, ale ale nic jsem s tím nemohl udělat, no. jsi do té doby hrál v základní sestavě, to bylo někdy po sedmém kole, jestli se nepletu, nebo někdy, někdy takhle, tak od teďka jsem dostal v podstatě žádnou jako zprávu, hele, udělal si špatně tohle, tohle, proto seš tam, kde seš. Byly tam nějaký, nějaký věci, které jsem údajně jako udělal špatně, ale bylo to jako hodně let zpátky, asi, mm -hmm. ale nedávalo to vůbec jako smysl, já neřeknu, kdybych kdyby jsem se byl něčeho vědomý, takže... A co teda dál? Plánujete tě teda prodat teď v zimě, nebo co s tebou bude? Řeší se to, je to v řešení, nechci asi nic, nechci mm -hmm. asi nic nakousávat, aby abych nic nezakřik, ale jako určitě jsme asi obě strany, jak ze Žižkova, tak i, tak i já, jsme prostě nějakým stelem dohodnutý. že jako tam nebudu pokračovat, protože to nemá vůbec smysl tam tam bejt a hrát vlastně za za to B, který je v pražském přeboru. Ty už jsi zažil i slovenský angažma a tak dále. Tlačíš na to, aby to byla třeba Praha, nebo ti nevadí to cestování a zažít něco zase? Asi mi to upřímně nevadí, jestli to bude, jestli to bude v Praze, nebo jestli to bude někde jinde. Jako já jsem otevřený všemu. Jako pro mě asi důležitý nebo priorita to, abych hrál a... Ono někdy se říká, že krok zpátky je krok, jako dva kroky dopředu, takže, takže asi to mám tak si do dneška pamatuju, když jsem koukal na nějaký magazín, dělal největší talenty ročníku 97. A ty jsi byl mezi nima, opravdu jsi byl jako mezi top, možná i top stoper tohle ročníku v České republice. Tak kde si decítí, že třeba se to jako nejvíc zadrhlo, jestli to bylo to zranění kolene, kterému se určitě budeme věnovat, nebo jestli to byla Sparta, kde se neprosadil, nebo kde cítíš třeba, jako, že se to zadrhlo a teď to třeba nakopneš? Myslím, že to asi bylo asi dva hlavní jako faktory a to bylo asi potom angažma vlastně na Slovensku Senici, kdy jsem potom půl roce se vlastně vracel do přípravy s Ačkem. Sparty. Z Sparty, Z tak tam jsem cítil jako to, že jsem v nějakém stylem jako v dobrý formě nebo i v psychické pohodě. A tam mě právě zadrhlo vlastně na začátku přípravy toho zranění toho kolena a to bylo vlastně první, první zranění moje nějaký jako vážnější, kdy musel být jako zákrok nebo ta artroskopie, takže to si myslím, že asi byl ten hlavní, hlavní důvod. No. A to se nějak protahovalo? Jsi říkal, že jsi už jako se do toho dostával po té operaci? Tam bylo vlastně, ta operace proběhla úplně v pohodě, dle jako doktoru všeho. Měl jsem i vlastně s Kondičákem, s Tomášem Malým, tak jsme tam měli vlastně takový blok, kdy jsem se prostě za tři týdny de facto dostal do toho stavu, že bych mohl normálně jako fungovat. Tam jsme si sedli s panem Požárem o tom, že by vlastně bylo dobré řešit jako nějaké hostování, abych měl herní vytížení. Následně jsem se teda dohod s Vlašimí. No a ve Vlašimi tam vlastně jsem si říkal, jo, že to bude v pohodě a tohle, no byla to taková krušná, takových krušných 14 dní, kdy vlastně tréninky probíhaly tak, že po tréninku mi oteklo koleno, tak jsem jel na František za panem doktorem Sinkulem a ten mi vždycky vytáh, ten mi vždycky vytáhl vodu z kolene, jel jsem domů, zaledoval, druhý den jsem šel, protože jsem to vlastně v podstatě necítil. No a takhle se to opakovalo tak, že když už po třetí, po čtvrtý jsem tam prostě mi tahal vodu, tak jsem tam měl prostě modřinu, že už to nešlo jako nějakým stylem vydržet, tak jsem říkal, že tam je asi něco špatně. Následně vlastně probíhala rekonvalescence na uh, dohodu se Spartou, kdy řešili, kam mě pošlou. Nakonec jsem vlastně chodil do centrum pohybové medicíny ke Kolářovi uh -huh. a tam jsem odjel dvouměsíční kůru, kdy vlastně jsem prošel všechny procedury a pak řešili jako co a jak a nebyli vlastně schopní pochopit, že mě to jako furt bolí, že jako pod tolika vlastně že neviděli příčinu, ale... Jako neviděli o, příčinu hmm. a hlavně říkali dobrý, tak my jsme ti tady vlastně zaplatili procedury a takhle, tak to už musíš být dobrý. Ale já jsem byl tak jako z toho vydeptaný, že jsem neměl vlastně patrony pro to, abych jim řekl, jako mě to furt bolí, neměl jsem žádný jako důkaz nebo tak. No, tak jsem vlastně brácha byl ve Švýcarsku, tak jsme tam jeli jako s rodičema, já jsem, jsme šli nějakou procházku, já jsem prostě při procházce se rozbrečel, že říkám, jako já už jako nevím co, že mě to bolí při chůzi. No a long story short, vlastně se ukázalo, že to nebyl meniskus, s kterým jsem byl na artroskopii, ale že kousky menisku se mi dostali do chrupavky, a vlastně prošoupali mi z nižší části díru 5x5 mm, že mi šly kosti o sebe. Jak to se, jak se zjistil tohle? vlastně doktorka paní Pinskrová, která vlastně tady má v, v Praze nebo v Říčanech ortopedka, která si myslím, že je taky mhm. nějakým stylem kapacita to jsem se na to kontakt přes tačku, takže tam mi řekla, že to je v podstatě přeléčený koleno, ale že tam není příčina menisku, ale že to je chrupavky. No když to nějakým stylem povolilo, tak se to stejně za nějaký dva roky ozvalo znova. A to už jsem vlastně řešil se známým doktorem, panem Bartoškou a, ten, a Svatošem, který vlastně řekli, že se udělá navrtání kosti, což je vlastně taková. Imit, že naimitují vlastně chrupavku a je to artroskopie taková, která je 50 na 50, že buď to bude fungovat, anebo vlastně plastika chrupavky, to, co hmm. má vencakadlec, díky kterému pak vlastně ukončilo tu kariéru. Jak dlouho to trvalo tady to celý, jakoby ta procedura s kolenem, dva roky, tři roky? Tak vlastně potom, kdy, kdy bylo to první, tak tam byl nějaký dva roky, si myslím, roka, půl, dva roky. No a vlastně od tý, když vlastně přišel uh, trenér Pulpit do uh, Nažiškov, tak se mi to vlastně stalo, si myslím, nějaký říjen, listopad, něco takového. Šel jsem na tu druhou operaci a tam jsem doslova do písmena jako otestoval to, jestli to bude pade na pade, protože ty dávky s panem trenérem Pulpitem, to bylo, to bylo něco, na co asi do smrti nezapomenu a bral nějaký ohledy, nebo jako dalo se s ním bavit, jako hled, jo, možná mi to bylo jako, bolet. Jako dalo, ale samozřejmě v uh, tom davu těch, uh, těch kluků nebo těch spoluhráčů, tak měl, měl prostě to svoje a vlastně i když to byly dávky, které si myslím nedávaly úplně logiku, protože jsme se v té sezóně asi necítili, nebo já osobně jsem se necítil asi úplně nejlíp, tak uh, potestoval jsem to a jsem zaklepal, že to zatím drží. Jaký to bylo v hlavě celý tohle si jako procházet? Říkají, že samozřejmě byly slabší chvilky, tak je těžký se jako motivovat, co ti pomáhalo třeba nejvíc? No tak to je taková rutina, nebo ne rutina, ale jako rodina asi byla ten hlavní, ten hlavní důvod a jako na hlavu to bylo psychicky hodně, protože těch, říkám, těch věcí, které se tomu člověku nebo tomu hráči mota jako v hlavě nespočet a jako asi bych, asi bych lhal, kdybych řekl, že jsem neměl v hlavě to, že bych prostě se na to vykašlal, protože to bylo něco, co vlastně, vlastně něco bolí a chodíte prostě od specialistovi ke specialistovi a nikdo vlastně nebyl schopen přesně říct, co co je, je, co tam bylo ta ta to, přiči. že ty lidi ze Sparty už byli takový, jako, že už jako, co je, to je pořád, a už to bylo takový nepříjemný. Ono vlastně. asi. zpětně, zpětně se jim asi jako nedivím, ale, ale říkám, nebylo to nějak, že bych něco dělal na schval, protože každý asi chce hrát, nebo ty zranění prostě bohužel k tomu patří, ale já jsem byl prostě v té situaci, že jsem sám nevěděl, oni nevěděli, takže se jim asi zpětně nedivím. Abyš do toho pozitivna, teď jsi teda plný energie, síly a těší se, a ti uděláme třeba i reklamu na nový angažmá, který na jaře srovně pustíš? Jo, tak určitě se těším, protože ten, ten, fotbal mi chyběl, přece jen tréninky jsou tréninky, ale ten zápas je úplně něco jiného, takže se těším se moc. Ve s tím bráchou jsem rád na zličině, vlastně od té doby se ji známe, tak je brácha pro tebe nějakým takovým vzorem, i když to třeba nedotáhne ve fotbale tak daleko jako ty? Svým způsobem nebo v jedné věci asi jo, a to, že, to, že nějakým stylem má, Takový, to bude znít možná vtipně, ale takový vnitřní klid v tom, že se nad těma věcma dokáže jako pozastavit. Že já vlastně od mala jsem byl takový akční v tom, že jsem spíš nejdřív konal a pak jsem myslel a brácha to má naopak. Takže, hmm. takže v tomhle tom asi takový ten klid a ta rozvaha, si myslím, že to, to by mi svým způsobem pomohlo a trošku k němu v tom zlížím. On no, ty hrá odešel z Dobrovic, ze Zlíčina do Dobrovic a pak vlastně do Švýcarska, kde hrál soutěže, tak uh, bylo to třeba pro tebe těžký, že ti tě odešel vlastně v podstatě vlastně, tvůj parťák? Ani jsem, to, ani jsem to v tu chvíli uh, nevnímal, ale když vlastně tam byl nějakých 14 dní, měsíc, tak jsem vlastně jako zjistil, že, že svým způsobem mi chybí, no, protože to bylo něco, kdy můžete něco se bavit s rodinou nebo tak, ale přece jen ten sourozenský vztah je úplně o něčem jiném, takže, takže jako Jo, chyběl mi nos. On dohrává, že o kariéru, jako už tak říká, jako myslím, že u vás, by uh, si jenom tu vesnici. Mukařov. Mukařově a taky jednou tam ukončíš kariéru, že to bude ta poslední zastávka. Tak dělali jsme si z toho, dělali jsme se z toho srandu, že bychom tam chtěli všichni vlastně sourozenci, ať uh, já, brácha, tak i vlastně náš bratrenc, s kterým tam teď brácha hraje, tak uh, že bychom tam chtěli jednou spolu ukončit a aspoň si střihnout jeden zápas. Podcast Fotbal Praha. Doufám, že u tebe je to ještě daleko. Během podzimu teda si pak zažil tři přebrový zápasy, takže v podstatě i tím, že tenhle podcast je v podstatě pro praský fotbalový svaz, pro fotbal Praha, tak si zažil nějaký zápasy. A klidně na rovinu pojďme do toho, jaký je tam ten rozdíl pro tebe. Jako to musí být druhá liga, najednou skočit do základní sestavy přebrovýho týmu. Jako pro mě si myslím, že to je jako úplně skok. Asi nedokážu říct, jak velký, ale já jsem měl v úvozovkách nějaké očekávání toho, že by to nemuselo být tak špatný, byť, že třeba na tom nebudou fotbalově dobře, ale že tam budou vytvářet nějaký tlak nebo to, ale je to úplně se vší úctou jako pro mě, když jsem šel vlastně z té druhé ligy do toho pražského přeboru, taky pro kluky, který, který, tam chodili se mnou, tak vlastně nám to nic jako nedává. To, Beru i z toho ohledu, že já jsem tam svým způsobem odehrál tři zápasy a vlastně v těch třech zápasech jsem se snažil, aby mi to něco dalo, takže jsem tam fakt uh, byl na sebe vnitřně náročný, že jsem se neohlížel na to, jak ten zápas bude vypadat nebo tak, ale oni vás prostě nepřinutí jako k tomu, aby na vás vytvořili ten tlak, jak je v těch vyšších zápasech. Hrál jsem normálně stopera, na stoperu se nastoupil. Jo, jo, hrál jsem na stopera, protože jsme měli vlastně koncept toho, že budeme hrát na tři stopery, pak to tam bylo i na čtyři vzádu, takže zkušel jsem si oboje, ale všechno na stoperu. Z druhý zápas jste dostali osmičku na Vyšehradě a ty si opůli šel dolů. To bylo 2-0 pro Vyšehrad, tak si tušil, že to bude tak nálož, nebo Upřímně netušil, ale tam bylo asi, tam bylo asi víc faktorů, protože se hrálo, se, se hrálo na umělce, s tím, že ta umělka, jsem tam měl ještě nějaký trable s uh, achilovkou, kdy jsem tam měl zánět vlastně, že jsem tři měsíce s tím nějak jako laboroval a další věc, co byla ta, že vlastně ten, ten zápas byl takový, že už v té druhé půli jsme viděli, že to je vodevzdaný, no, takže ten v té první půli to bylo, nebo po té půli jsem šel dolů ze zdravotních důvodů, ne, že bych jako... Říkal, že jsi byl na sebe náročný, tak uh, se třeba i o to víc mluvit s těma spoluhráči poradit jim, jako vnímali to, že tam jde jako někdo, z vyšší soutěže. Jo, tak vlastně všichni, kdo šli z toho, z toho Bčka, tak nějakým stylem chtěli předat nějaké zkušenosti nebo pomoct těm klukům, který, který, tam jsou a ať to bylo od komunikace přes... Uh, dodávání nějakého sebevědomí, aby se prostě nebáli hrát, aby si to spíš užili, aby neměli svázané nohy a, a ta náročnost byla jako ve všem, jako de facto tu náročnost, kterou máme ve, vlastně v, ve druhé lize, tak předat, těm předat klukům, aby nějakým stylem to ochutnali. Jenom. Jsi na všech zápasech, proč jenom na třech? Abych v pravdu řekl, zjistil jsem, že tím, jak mi to nějakým stylem nic moc nedává, tak po domluvě vlastně s trenérem nebo tak, tak to bylo na, na bázi toho, že jestli chci jít nebo ne, tak vlastně třikrát jsem šel, ale nebylo to, že vleženě, že byly ty tři zápasy za sebou. Hodně v tom hrála roli i umělka, kdy jsem se nějakým stylem nechtěl zranit proto, protože jsem věděl, že se to směřuje k tomu, že od toho prosince budu řešit, kam půjdu. A další věc byla ta, že jsem vlastně s kondičním trenérem na Žižkově s Honzou Svobodou řešili i to, že když budu mít uh, jakýkoliv běhání nebo jakýkoliv kondiční jakoby prvek, který on mi připraví místo toho zápasu, tak mi to dá v podstatě víc, než, než tam být. Vždycky, když jsme hráli po nějakému B, tak nám trenéři říkali, hele, je výhoda, když tam pro někdo sáčka, jemu se nebude chtít, nebo prostě nebude to pro ně taková kvalita ty, se teď poznal, hrál si vlastně za B, tak dá se to tak jako vzít, jako ty, ale si říkáš, že jsi byl na sebe náročné, takže si tím soubeřům nedal podle tebe asi moc šancí, nebyl ten tlak, tak jak to vnímáš, tady to chození jako A, B, asi by to chtěla Viktorka hrát možná vejš. Určitě si myslím, že to, že kdyby vlastně B, Žižkova bylo ve vyšších soutěžích, tak by to bylo asi jenom ku prospěchu, protože je to sice zápas, ale určitě to není nic, co by nějakým stylem mělo jako posunout. Začalo z to hodně, říkal si Vlaším Sparta, jasně, Žižkov, Opava, tam byla Senice. Tak který to angažmá, na který jako vzpomínáš nejradši, nebo jestli to byla ještě třeba i mládež, myslím, že jsi byl pod Davidem Holoubkem taky asi nějakou dobu, tak co bylo to top období pro tebe? To asi nedokážu říct, nebo nedokážu vypíchnout asi jedno. Já si myslím, že každý, každý angažmá mi vlastně dalo, dalo kus do toho, do toho fotbalového života, ať to bylo vlastně, kdy jsme de facto můžu říct, válcovali s dorostem jako Sparty za dob trenéra Holoubka, tak jsme tam vlastně válcovali všechno, všechno, co nám přišlo jako pod, pod nohy a pak to vlastně začalo ať tou senicí, kdy, kdy třeba to nevyšlo stejně jako v Opavě, ale, ale ty zkušenosti jsou určitě... A nevyšlo, znamená, jestli tolik nehrál, nebo výsledky Ne, nebyly? ne, ne výsled, výsledkově, výsledkově to vlastně nevyšlo, ale, ale Říkám, v té Opavě jsem díky trenéru kováčovi mohl vlastně ochutnat mm -hmm. vlastně nejvyšší soutěž. V té Senici si myslím, že tam bylo hrozně moc cizinců, ve směst, co bylo jako mm -hmm. na Spartě za dobstrmačiony, takže všechno mi asi přineslo. Ty jsi zlepšil angličtinu jo, v Senici, ne slovenštinu a angličtinu. No paradoxně, paradoxně můžu říct asi, že jo, protože těch těch cizinců tam bylo dost, měli jsme tam i nějaký, nějaký španělé, takže takže svým způsobem asi jo. Sice nejsi přímo z Prahy, z Mukařové, v to ale Praha, tak jaký byl jako život třeba v Senici nebo v Opavě, že to jsou úplně jako, do vaším se asi dojížděl, předpokládám. Já musím říct, že na Senici i na Opavu vzpomínám hodně dobře, protože mě to milé překvapilo, ať už, ať už Senica, kde spíš to bylo takový rodinný, rodinný malý městečko, který tím, tím fotbalem tak nějak jako žilo, ale říkám, bylo to takový malý, útulný, hezký a ta opava, to mě jako přímě nadchlo tak, že kdyby to bylo blíž vlastně od Prahy, tak bych klidně tam jezdil jako každý víkend, protože to, jakým stylem vlastně tam ty lidi žijou, to hmm. je, to je úplně nádherný. Tam si zažil třeba nějaký jako zápas před nejlepší kulisou, jako bylo to tam, nebo máš nějaký zápasy, když si zpětně nějaký, jako kdy bylo hodně diváků, kde ti to vyšlo? No, asi... Se vrátím spíš do dob, to bylo 2013, tuším něco takového, kdy jsme vlastně se Spartou vyhráli Danone Cup, si myslím, mm. se to jmenovalo a my jsme re, jeli reprezentovat do jeho Africké republiky Českou republiku. Mm. A to bylo za mě úplně jako skvělá zkušenost, protože nejdřív to původně mělo být v Brazílii, ale kvůli vysoké kriminalitě to přesunuli do Jihafrické republiky, do Johannesburku. Tam jsme byli nějaký tři týdny, tuším. A bylo to hlavně úplně super, protože v finále se hrálo, nebo finálový zápasy, bylo tam 40 zemí a v finále se hrálo na stadionu. Tak to bylo 2010, protože se to hrálo na stadionu Orlando, kde se zahajovalo mistrovství světa. Ten rok vlastně. Ten rok, mm -hmm. přesně tak. A bylo to úplně výborné, protože jsme hráli proti Chile o 15. místo a bylo tam 35 tisíc lidí. No. A vůzeli. Vůzeli 35 tisíc lidí a vlastně vyhráli jsme nad Chile 2-0 a pak to umocnil vlastně úplně zážitek, kdy v finále bylo Švýcarsko a domácí Africká republika, který to vyhráli celý, ta Africká republika a byl, přišel tam i Zidan jako patron toho, turné. To je asi někdo, kdo se na tebe díval jako z nejlepších hráčů a když vemeš nějaký soupeře nebo klidně spoluhráček, kdo byl úplně tou největší hvězdou tvých očích, s kým si mohl hrát nebo proti komu si mohl hrát. No, tak my jsme vlastně měli možnost hrát i proti Manchester United v Popradu, když se tam otevíral, otevíral fotbalový stadion, tak jsme tam hráli se Spartou uhum. a tam jsme vlastně hráli proti Manchester United, kdy jsme vyhráli 3 nebo 4 nula tuším. Tam vlastně proti nám hrál Rashford a takhle, uhum. takže to bylo svým způsobem jako bylo to super, super zážitek. si uhlídal Rashforda na <laughs> no, když se na to podíváme, kde, kde, je teď on, tak je to docela, docela vtipný, ale... Ale jo, tak měl jsem nějakým stylem možnost hrát proti, proti tady těm jako hráčům, ať už to bylo vlastně na tom Danone Cupu v tom tak vlastně za Švýcarsko tam hrál v útoku, že Obril Embolo, mm -hmm. ten jim to tam vykopal do toho finále, takže to je, to je úplně super, no, takže určitě nějaký hráči tam takhle budou, no. Jednoho bych asi těžko, těžko hledal. Rozumím. A když to vezmeme teda třeba nějaký zápas, na který už bys jako nerad vzpomínal, jako že se ti fakt jako nepovede na stoperu asi lehký udělat velkou chybu, tak máš nějaký takovejhle v hlavě? No, Ty <laughs> to bych, to bych asi bylo hodně, ale, ale, nevím, teď mě třeba napadá jedna, jeden zápas vlastně teď se Žižkovem na podzim, kdy jsme v Opavě vlastně hráli 3-3 mm -hmm. a Celý, celý, zápas tam, celý zápas tam vlastně prešelo a nerad, nerad hraju jako v kolíkách a rozhodl jsem se vzít prostě lesovky a udělal jsem tam chybu, kdy jsem vlastně podklous a ten zápas vlastně byl poločas, byl po poloče se mě trenér vyndal a nakonec to teda skončilo 3-3, no ale zpětně, když ček jako dělá tady ty rozhodnutí, tak samozřejmě to lituje, protože jedete nějaký 4 hodiny autobusem prostě do Opavy a jenom vlastně kvůli tady tomu rozhodnutí, který jsem já udělal, tak jsem klukům jako přetížil, takže ve s... vnitřně jsem jim ještě rád za to, že z toho dokázal udělat 3-3, no. Co ti řekne trenér takhle po poloče se ještě střídá? Tak jako Ček s, s tím asi, počítá, že tam jako nebyly úplně vlídný slova, ale na druhou stranu, kdybych, kdybych to nepřijmul, tak bych asi nemohl vůbec hrát fotbal, protože ty, ty dobrý, ty špatný momenty k tomu prostě patří a fotbal je prostě o těch rozhodnutích v těch mikrosekundách a tady to teda nebylo jako... Byla to prostě blbá, blbá věc ode mě a vzal jsem ji na sebe, takže jsem se klukům omluvil pak si se než do autobusu a jako si spíš takový, že se jako zavřeš do sebe, nebo jako pak zkusíš to zapomenout a bavíš se s ostatníma? To jsem spíš jako uzavřený jako do sebe, ale je to, je to věc, kdy člověk to musí jako hodit za hlavu. Jako je to věc, ke který se nechce vracet, kterou nechce samozřejmě opakovat a, a to dál. Byl asi takový specifický, že nálada v autobusu se nebyla tak špatná, ne? Když jste jako se rovnali takovýhle zápas. Ale to tvoje třeba nebyla tak dobrá. Jo, tak to bylo asi tam, jsme ukázali i nějakým stylem uh, tu vnitřní sílu, která, která prostě v té v šatně je, protože vlastně my jsme uh, o poločase si vystřídali, udělali si nějaký změny a teď já jsem tam prostě seděl na té lavici a byl jsem takový fakt uh, odevzdaný a bylo mi vlastně líto, že, že ten poločas dopad jak dopad a dostali jsme hned třetí gól a už to vypadalo fakt jako, že už nemáme co ztratit a dostali jsme se do zápasu úplně takovýma jednoduchýma věcma, jednoduchým fotbalem, takže tu sílu jsme tam ukázali. Teď už si v nějakém zase pokročilejším věku, už nejsi dorostanec, už nemáš třeba přesně, jak tě neberou za to talentovaného, ale už opravdu to máš docela za sebou, tak máš nějaký teď před sebou fotbalový sen, jako vrátit se třeba zažít první ligu v Česku nebo nějaký jako postupný kroky nahoru? Určitě to si myslím, že asi, to jste asi trefil přesně, že to je jeden z těch, z těch cílů postupně, ať už, ať už jakkoliv, tak ještě, ještě, se dostat vlastně do té do nejvyšší soutěže, takže to je asi ten můj takový malý velký cíl, nevím jak to vzít, ale určitě bych se tam chtěl kouknout ještě. Podcast Fotbal Praha Brácha už je zpátky ze Švýcarska, chodil tě na zápasy, dokonce se přestěhoval na Žižkov, e, rodiče taky jsem občas na Viktorce potkal, tak e, jak oni třeba vnímají tu tvoji cestu a to, aby si, si se k tomu fotbalu vrátil, prožívají to taky hodně, ten fotbal pro ně důležitý. Tak mamka toto prožívá hodně, taťka, taťka je spíš, že se jde jako na to kouknout a upřímně asi jsem, nebo jsem, jsem rád, že mě nějakým stylem chodili, chodili podporovat a je to určitě příjemné mít mít v hledišti, ať už ať už je z toho pohledu, že brácha mě v podstatě dokázal nalít jako čistýho vína toho lajka, kdy řekl, co se mu tam líbilo, ale nelíbilo. takže paradoxně jsem měl radši, když mě nějakým stylem něco vyčet, než když mě chválil a to takže. Jste schopný si jít ještě zakopat spolu, nebo máte tenhle čas, nebo to jdete spíš na ty brusle a dělat jiný sport, jiný věci, ty ryby? Jako musím říct, že když už jako no ať je to vždycky po fotbale, po zápase, cokoliv, tak už máme spíš ty aktivity jiný, ať už to rybaření, ke kterým jsem teď nějakým stylem začal, začal inklinovat, nebo vlastně brácha má zkušebnu, takže si tam chodím občas, občas s ním a ty aktivity volíme spíš jiný. Místo zkušebnu fobolu. znamená, že hraješ na něco? Ne, no, já, já jsem vlastně po tom, po tom rozvodu jsem začal nějakým stylem dělat různé věci, abych pozornost trošku směřovali rozumím, nám, rozumím. takže tam chodím spíš, nevím, jestli se tomu dá říkat zpívání, ale, ale tak. Takže nám pošleš nějakou ukázku zpívání, nebo? Jestli chcete mít klidný spaní, tak radši ne. Ale já moc děkuji, že jsi přišel. Hlavně ti držím palce, aby se situace vyřešila, aby se vyřešila tak, aby si hlavně byl co nejdřív na trávníku v soutěži, která ti dává smysl, že tě to bude bavit. Děkuji moc. Třeba, aby se spodruhý oženil a ať se ti daří. Děkuji moc. Podcast Fotbal Praha.